A přátelé, zdar, Standa opět zde, vítám vás u našeho 16. dílu. Dnes nás čeká trénink, jak jinak, Fígl Fitness v Praze, jak jinak. Dneska jsem to zase pojmul maličko jinak, nicméně čeká nás trénink ramen a bicepsů. Dneska jsem si vzal na pomoc, tady Jiříka. Na pomoc, na výuku. Na výuku, je to vlastně klučina, který je taky pod Domčou, zároveň to je klučina, který taky závodí, má vlastně 2 sezóny, je to tak? 2 sezóny, jo. Men's Physique a mimo jiné nám tady i poskytuje takové osobní služby v podobě masáží. Já bych rád podotknul, že pouze v masážích jenom, nic víc. OK, hele, to je začátkem asi všechno, my se budeme převlíct a uvidíme se dole. Něco? Asi všechno. Všechno, fajn. To se všechno dozvíte dole. Let him cook! Let him cook now! Let him cook! I said let him cook! Zítra jdu na testy. Ty vole, kdyby jsi slyšel toho doktora, to je takový střelec. Fakt skvělý. On říká, v jaký fázi tréninku jste? Ať vím, co mám očekávat. Jsem mu to říkal a on, no prostě jsem mu řekl všechno. A on, Počkej, a co mi pak ještě řekl? No to je jedno, prostě jsme si pokecali, bylo to fakt dobrý. Leží takhle chlap s holkou v posteli a borec sahá tý holce na záda, ne? A ona mu říká, miláčku, co tam hledáš? A on jí říká, prsa. A ona, ale ty jsou vepředu. A on, nejsou, tam už jsem hledal. Víš co, já si povím nějaký vtip, sám se tomu zasměju a OK, já si vystačím. Důležitý je si jako nasadit tu hladinku a pak je celý trénink. Jo. Potřebuješ ještě tu gumu? Ne. Nepotřebuji, já výhradně bez gumy, prosím. Spal. Zase. Kde jsem vlastně na tenhle smysl pro humor narazil a uvědomil jsem si, že už od dětství mě k tomuhle vedla babička a máma. Fakt, jako vážně. Moje babička, vole, to byla snad nejzkaženější, vole, osoba. Tam mi furt vyprávěla nějaký básničky a podobné píčoviny. Třeba, jo, když se blížilo jaro, tak poměrně často opakovala jaro pudí, jaro láká, kup si gumu na čuráka. Kup si co? Gumu na čuráka. A to mi říkala babička, ty vole. Učila mě líbat, ne, že bych se líbal s babičkou, ale... Učila líbat se s rukou, vole? Jo, právě. Ty, takhle jako s rukou, ty vole. To snad zkoušel každý, ty vole, před první pusou, vole, takhle a... Practice makes perfect, víš co, jako. Tak jo, s rukou, vole. Jo. Ale asi tak 2 roky nazpět, když byly Vánoce, tak jsem přemýšlel, co jako mámě mám dát k Vánocům. A ono je prostě vždycky těžký jako něčím zaujmout. Ale vzpomněl jsem si na to, že má ráda právě takový ten lehtivý humor. Jo. Tak jsem doma našel lízátko ve tvaru penisu. Dal jsem jí to k Vánocům. Fakt jako absolutní blbost. Ty vole, to štrál do kolen, no mé se ty vole tlemila. A normálně 2 roky nazpět, nebo každý rok od těch Vánoc to poslouchám. Jak to byl skvělý dárek a podobně. Jako by mě zajímalo, nic, tohle rozvíjet dál nebudu tu myšlenku, protože bych pokračoval, ale je to přeci jen moje máma. Pojedeme military press, dostaneme se na nějakou solidní váhu. První pracovní série bude 6 až 8 opakování, druhá pracovní série ubereme váhu a pojedeme větší počet opakování. Princip vlastně furt stejný, poněvadž Dominik. A ještě jedna věc, pokud jste neviděli rozhovor s Dominikem na Ronin.cz, který vlastně dělal s Peťou Polákem, tak se na to určitě podívejte, stojí to za to. Ono ve finále, když všechno dobře dopadne, zítra jdu na krevní testy, takže vlastně už i zítra bych mohl vědět výsledky, protože to mám docela dobrý, je to přes soukromou kliniku, tak bych teoreticky už příští týden mohl začít přípravu. No tak já už jsem ve zkvalitňovací a teď jsme to řešili, že kdy přesně půjdeme. Ale nejde si nějakou soutěž, ať pojedeme spolu, ale to máme nějak jako dost toho, že jo? My jsem domluvený s Lukem i s Radkem a tak do Polska pojedeme. Já bych chtěl do Polska taky, no. To je 11.10. 17.10. No, ale to mě zapadá do toho, protože my jsme říkali, že půjdeme kolem října, no, nějak tak. Jakože možná jakoby Bára furt tlačí na to, že chce jet se mnou do toho PCA do Brna, ale já to Polsko prostě chci, mně se líbí Polsko stage. Já jsem tam byl poprvé vlastně na první NPC soutěži, jsem byl v Polsku se podívat. J'ai péché dans le noir. Oui, j'ai joué à chaque fois qu'ils m'ont mise au purgatoire. C'est viscéral, j'y pense tous les... Napsala jedna holčina z minulosti, z Plzně,
jako můžeš to. A ty se chvíli psali, třeba z ní je lesbička. Doufám, že za to nemůžu já, tyhle. V minulém díle jsem mluvil o testosteronu, nebo testosteronu, obecně zakázaných látkách, gíru, jak rád říká Luky, kameraman. A řekl jsem si, že na tohle téma bych chtěl pokračovat. Teď si vyberu nějaký další kontroverzní, nebo další, vlastně to bude furt točit kolem toho stejného, ale z jiného úhlu. A tohle prostě chci pokračovat. Já si myslím, že je důležité šířit osvětu. Zase nemyslím, že jsem úplně ta správná osoba, ale těžko říct, jako nějaké zkušenosti kolem toho mám. Uvidíme, co vymyslím, co z toho vznikne. Dámy a přátelé, product placement. Ne, boomerang, klasicky. Hele, mám v tom esenciální aminokyseliny, kreatin, citrulin a cyklický dextrin. Mimochodem, cyklický dextrin je nově na stránkách boomerangu. Doteď jsem ho musel kupovat jinde, nově na boomerangu. A když jsme u toho, tak nezapomeň Cook 15 pro 15% slevu. Tím mě podpoříš a ty si pochutnáš. Champ like Usyk. Just know that I do this. I'ma bring walk when I hear this music. I'ma knock his lights out. What's the fuss with the hype about? Why your face look crease when you're looking at me? Blood you get ironed out. Man's outside. Zajímal by mě váš názor na alkohol obecně. Jako u běžné populace, ale u cvičících jedinců. Myslím v té souvislosti, spousta lidí se naváží do nás, jako do cvičenců, že vlastně zneužíváme zakázané látky a tak dále. Ale vůbec se nepozastaví nad tím, vlastně, kolik lidí je závislých na alkoholu, kolik lidí zemřelo kvůli alkoholu. Ten poměr je jasně na stranu toho alkoholu. To není jenom my, vlastně, který cvičíme, tak daleko víc dbáme o své zdraví, nebo nechci říkat, že všichni, ale jako poměrně dost lidí, právě krevní testy a tak dále. Většina z nás máme doma třeba tlakoměr, jo? A pochybuju o tom, že lidi, kteří holdují alkoholu, že se vůbec nad tímhle pozastaví. Schválně, kdy naposledy jste byli třeba u, nebo ne vy a pravděpodobně budete lidi, kteří cvičí, ale běžná populace, kdy naposledy třeba byla u doktora nějaký preventivní prohlídce. Já jsem u doktora třeba každý 2-3 měsíce. Ano, někdo by mohl říct, že jsem hypochondr, ale protože se snažím o to zajímat a o to starat. Co ty třeba na to? jako co se týče alkoholu, já jsem silný jako abstinent, jakože nepiju, držím se od toho dál, nechutná mi to, nemám to zapotřebí. Ale jakože, když bylo to těžké období, tak to bylo poprvé, co jsem si v životě řekl, že se potřebuji zřídit. A to jsem opravdu šel za tím, že se opravdu jakoby ožeru do němoty. A vypil jsem to hodně, nepovedlo se mi to, paradoxně. Přišel jsem si jenom v náladě, ale nepřišel jsem si, že bych Pomohlo ti to? Přišlo ti, že ti to pomohlo? Právě, že protože jsem se neožeral úplně do němoty. Jednak jsem věděl, že mi to nepomůže, ale prostě v ten moment mi to bylo jedno. Ale ani tím, že já jsem se jakoby nedokázal, a u tebe to musí být úplně jiný. Já se svýma 95 kilama a ty se svýma 105 kilama seš na tom asi, co se týče spalování alkoholu. To jsi mi, kámo, ubral, to si mi hodně ubral. Kolik máš? Sejmu, prej 105, ty vole. Kolik máš? Jakých 115. 115 teďka. A kolik jsi měl na stage? Já mám asi 103,5. No tak já mám na tvůj stage weight na hlavě, jo, no. jo. Tak my jsme se o váze, myslím, že bavili právě jenom, když jsi byl před stagem, naposledy na masážích, no. Jo. No to je jedno, tak ale prostě 115 kg a já se svých 95, tak furt to musí být rozdíl, že jo. A já z toho nemám žádný jakoby požitek, víš co, jako tak. Ale dokáže se bavit i bez alkoholu. To je můj, jakoby, to je můj názor. A proč si ničit zbytečně to zdraví víc, když to, no. Já no. Ale jakože neobsahuje to alkohol, cigarety, všechno tohleto, že jo. I zakázané drogy, že jo, všechno ostatní. Ale všichni řeší jenom nás, protože na nás to je vidět potom, v přípravě. Ten alkohol nevidíš, že jo, to je, si každý dělá v noci, večer, když to právě nikdo nevidí. A pak vidíš nějaký anonymní přiznání, prostě já se toho nemůžu zbavit. Tyhle ty věci. Ono už jako to, že si to někdo přizná, že si toho nemůže zbavit, je první krok. Já neříkám, že to povede k nějaký osvětě, nebo k tomu, že ten člověk s tím přestane, ale uvědomění je první krok. Jo. Ale to je to, co říkám. Všichni míří na ty kulturisty, protože na nich to je vidět. Na ostatních sportovcích to není vidět a můžou užívat jakoby cokoliv. Víš, jako protože nikdo další, i když třeba ostatní, já nebudu jmenovat, prostě můžou užívat jakýkoliv látky, tak pro ten sport nepotřebují tu hmotu. Oni potřebují jiný benefity. Vlastně výkonnost. A není to na nich vidět, ale ty, když chodíš prostě jakoby po Praze 115 kg, prostě, tak oni si řeknou, ty vole, no tak to ne, ty vole, ten umře mladý.
To je první argument, který slyším prostě. Teďka taková vsuvka, jenom trošku, abych to odlehčil. Šel jsem takhle, já nevím, jak to bylo, no to je jedno, prostě šel jsem před nějakou chvilkou po Letný nahoru na Kyvadlo posedět večer. A teď v dáli jsem viděl prostě partičku malých kluků, tak třeba 8 až 10 let jim bylo. A už z dálky slyším jsem si říkal, ty král, s čím zase přijdou, protože jako už se mi to párkrát stalo. Teď procházím kolem nic a ten jeden borec. Halo, pane, můžu se vás zeptat? A já říkám, jasně, povídej. A on, berete steroidy? A já, ano. A on, jak dlouho cvičíte? Říkám, tak asi 7 let. A on, jak dlouho berete? Říkám, 3 roky. A on, litujete toho? A já, nikdy. Takže ne, jenom co jsem tím chtěl říct, že kluci v 8, v 10 letech už ví, prostě co se jako dělá. Já neříkám, že to je dobře, není to dobře, vůbec nikoho do toho nenabádávám, to ba naopak. Ale že jako to povědomí má. Já jsem třeba v 8, v 10 letech lítal někde u vody s klackem a kácel jsem tam bambusy, jo. Stavili přehrady bobrům, vole. Ale ne, víš co, jakože dřív to bylo a říkají to prostě i kluci, jakoby ty, co cvičí už teďka, ta starší generace. Dřív to bylo, že si šel najít fitko a řešil si, kde koupíš proteinák. Za mě, když já jsem začínal, tak já jsem našel fitko, cvičil jsem třeba 2-3 roky jakoby bez ničeho, bez stravy, bez ničeho, pak jsem hledal proteinák a možná kreatin a když už jsem bral kreatin, tak jsem si říkal, ty vole, já jsem nasypaný jak svině. A teďka ty mladí prostě najdou fitko a kde najdu dealera prostě jako. Smutný. Je špatně. Dalším cvikem budu přikladní bradě. Jsem to věděl, že se mě zeptáš. Opět dbáme na kontrakci, pomalejší negativní fáze a pozitivní fáze svižnění. Just know that I do this, I'ma ring walk when I hear this music. I'ma knock his lights out. What's the fuss, what's the hype about? Why your face look crease when you're looking at me? Blood you get ironed out. Man's outside, we don't need no hideout. Who you wanna see? Come fuck around and then find out. It's crazy when he flexed his gun. I think he needs God, I'ma bless this one. The power just got to his head. Mess like K when he dead his son. 10 toes and run. See when I get him, he's dead, it's done. Now man's living a nightmare. The spirits I'm a level and 1. Yeah, click, clack, bang. I don't need weapons, I'm good with my hands. Mismatch, bang. No bullseyes, the little man. If he goes hard, then I'ma go harder. Man, I'm my son, show you who's the father. Yeah, holding one on the course. Go to the pub and hitting and daughter. I'ma knock his lights out. What's the fuss with the hype out? Why your face look crease when you're looking at me? Blood you get. Viděli jste film Bullet Train? Viděl jsi Bullet Train? Ne, ale znám ten název. Pitt tam hraje. To je skvělý. To je přesně můj humor, ty vole. 2 zabijáci, vole, jeden se jmenuje Citron a druhý Mandarinka, vole. A ten jeden borec se furt odkazuje na mašinku Tomáše. A že celý život, vole, je jak mašinka Tomáš. A že vlastně proto, aby si žil šťastný život, tak se stačí řídit tím, co tě naučí mašinka Tomáš. Vole, to zní tak bizarně, ale vole, on má pravdu. Už po tom prvním cítím, jak tam ta krev jede. Stando, s tebou mi tam jede od začátku. Ty vole. Čau. Jak se máme? Dobrý. Teďka dovolím trošku odskočit a zeptám se tě, milý Jiříku, jaké bylo tvoje poprvé? To je tady taková rubrika, jo, která tady je vždycky... Já to pokládám lidem tuhle otázku, víš, když tady je někdo poprvé, tak mě zajímá právě, jaké bylo jeho poprvé. Poněvadž ono to je vždycky spojený s nějakou, nebo většinou je to spojený s nějakou humornou historkou. Ten moment se to třeba jako humorní nezdá, že jo? Ale takhle zpětně, tak povídej. Ty vole, já si to musím vybavit, ty vole. Bylo tenkrát v Luxu ještě, ty, kdy jsem byl. To bylo Kdeže? v Luxu, v Lucembursku, já jsem byl 8 let přece v Lucembursku. Pustý. Tak to bylo ještě v Lucembursku, vlastně s první přítelkyně. To byl, Počkej, pojď soudit trošku. tak to mi jako, tak to bylo, a je tenkrát, že bez auta, bez ničeho, že jo, bez řidičáku, že jo. A bylo prdel, že ona paradoxně bydlela jakoby přes kopec, na druhé straně.
Ale jakože ono to jako, asi jako řekněme, jako vzdušnou čarou nebylo tak daleko. Ale když jste chtěl dostat jako po cestě, tak to musel objet celý ten kopec. Jediná možnost pro mě byla, bez řidičáku, bez ničeho, vzít kolo a přijet ten kopec na druhou stranu. To byla ta správná motivace. Takže když mi Kolik ti bylo? 17, 18 nějak tak, tyjo. A když mi napsal, že sama doma rodiče nejsou doma, vole. To jsem ty si jak ty vtipy, ne? Jak rychle bys jel? No, takže jsem vyjel, dojel jsem tam byl úplně splavený, vole. Jsem tam dojel, vole, říkal, tak jsem tady, vole. No, jako asi jako short story, long story short, vole. Úplně to nešlo, no. Já jsem odumřel, vole. Teda u té rubriky poprvé, jaké bylo nejzajímavější poprvé, které jste tady slyšel? Mě asi bavilo Ondrovo poprvé. Ten se nemohl trefit. Dvakrát to byl Usain Bolt. Ale jako Usain Bolt, jakože myslím, že to je jako taková minuta a hotovo. No, to říkal dokonce i s předehrou. A počkej, a ještě jedno poprvé bylo taky dobrý. A to bylo v nějakým opuštěným baráku na střeše s nějakou úplně random týpkou. My jsme tomu říkali jako krycí název Bezděčka. Jako ten, kdo ty videa viděl, tak asi ví, jako mluvím, já to záměrně říkat nebudu. A vás to zajímá, tak se podívejte na některý z videí. Myslím si, že to bylo asi po 9. něco takového. Nejsem si úplně stejný. Ale bylo to na a to tvoje? No, to tak zajímavý nebylo, no. Ale žádný, hele, každý, kdo řekne to svoje, tak si řekne, hele, to úplně jako glamouraz nebylo, to nebylo jako nic, všichni ostatní, teď my se tomu zasmějeme, že jo, tenkrát to bylo takový, jako že se cítil. A já jsem se už tomu tehdy smál. Jo, jasně, já jsem se ožral, tomu by jsem měl poprvé v životě, bylo mi 16 a byl asi na kolánu, takže... Jste neříkal, já už musím, už je čas. Jako jo, no, byl jsem do toho donucený, víš, jako to bylo zanucení vlastně. Ten tlak. Já jsem nechtěl. Já vlastně říkám mu, že on nechtěl. Já vlastně nikdy nechci, já jsem asi oběť. كلمة تحكي شو المعنى شو فيها إذا صوتك أعلى سماعة وتسكت العالم أصبع على ثمك. Okay, tak taková otázka k zamyšlení, jo. Řešil jsem teďka s jednou holčinou. Já záměrně zase nebudu jmenovat, ale ona na ty videa kouká a moc dobře ví, o kom budu mluvit. Jako o hambí, jako úpravu. A že jakože zvažuje, že půjde na laser, ale vlastně už je to nevratný. No. A to jako ti nedojde, že jo? Teďka na jednu stranu je to super, a na druhou stranu, pokud tam chceš nějaký ornament, jako třeba čárku, šipku a podobně, tak se vlastně toho vzdáš. Jo, jakože třeba za rok, za 2, za 3 můžeš chtít něco jiného, než právě úplně komplet. Jasně. A že to může být jiný, takže jakoby ta možnost jako kompletně tyhle vrací, jasný. Jako mě to přišlo docela taky jako wow. Takový nevinný tetování, jako třeba co mají spoustu lidí. Takový klišé, jo, never give up, jo. Ale když si to never give up, jo, dáš tady takhle za krk, vole. A ta holka to má za krkem. Teď ji nakládáš ze zadu, vole. Ty to máš jako never give up, vole. Tak to prostě nemůžeš zdát, vole, víš. Ty vole. Já doufám, že na těch videích máš age restriction, vole. Jeli jsme takhle ve Francii, když jsem byl na lyžáku, tam jsem se, to je zase jiná story, ale prostě na lyžáku a byli jsme tam s kamarádama. A jeli jsme takhle na lanovce a vyprávěli jsme si právě nějaký zážitky, sexuální zážitky. A ten jeden klučák říká, ale jsem ti takhle jako jednu holku to. A už mě to nebavilo, tak jsem jí flusnul na záda a šel jsem. Ty vole. Dámy a přátelé, já vám děkuju za pozornost. Dnešní trénink byl takový, já jsem chtěl, chtěl jsem, aby to bylo víc v tom cvičení, ale ono se to zvrtlo zase klasicky do kecání. Chtěl bych poděkovat Jirkovi, že to se mnou absolvoval. Děkuji ti. Já děkuju. A třeba se nevidíme naposled. No, určitě ne, vole. Minimálně čekám u sebe na lehátku, vole. Na gauči. Dobrý. Tak detaily ještě probereme. Tak se mějte, čau. Čau. Let him cook. Let him cook now. Let him cook. I said let him cook.